Listopadové události si i letos připomněli Brňané na tradičním lampionovém průvodu. Oslavám předcházela vzpomínková akce Křehká svoboda. Ta připomněla 34. výročí pádu komunistické totality. Program započal položením kytice u pamětní desky padlých vyučujících. Je právě potřeba vzpomínat na studenty, studentky, kteří výraznou měrou přispěli k pádu komunistického režimu díky své odvaze a ohromnému nasazení. A je potřeba připomínat, že svoboda není samozřejmost. Po slavnostním zahájení ve velké aule Karla Engliše obdržel stříbrnou medaili účastník exilového boje proti komunistické totalitě Karel Skalický. V exilu také učil. Karel Skalický je také vědec, vynikající teolog, vynikající filozof, nicméně je také člověkem, který se zasloužil o demokracii, lidská práva, občanská práva, byl to člověk, který projevil mimořádnou občanskou statečnost. Pro mě to taky znamená hodně, že to je Univerzita Masarykova. A já jsem si toho Masaryka poté, co jsem ho začal tenkrát jako ještě začínající seminarista, ještě ne kněz, ho začal studovat, tak jsem si ho zamiloval. Na neustálou křehkost svobody upozornil také ukrajinský diplomat Oleksandr Šerba. Sdělil, že Ukrajina je dnes hranicí mezi dobrem a zlem. Taktéž Čechům poděkoval za podporu jeho země. V podvečerním programu zazněly také vzpomínky na Václava Havla z úst Petra Oslzlého. Ten působil 2 roky jako jeho poradce, znali se však mnohem déle. Otevíral se každému i v té pozici, kdy už byl prvním mužem státu. On měl neuvěřitelně analytický mozek, ale zároveň to byl umělec, jo, čili měl v sobě určitou míru hravosti, odstupu od reality, schopnost kritického, ale i humorného pohledu. Celou akci Křehká svoboda uzavřel varhanní koncert Patrika Buchty. Zazněly skladby od Johanna Sebastiana Bacha, Johna Stanleyho a Zdeňka Pololaníka. Pro Muni TV Natálie Litavská a Petr Šimon Janíček.